Ok, a pánové, vítejte u krásného videa, můj jmenuji a dneska vás vítám u poslední dílu z naší dlouhé série, která se jmenuje Mystery of Slandina. Můžete vám dělat, dejte odběr a dáme se play, bohužel tahle série dneska končí, prostě si to jde pro plánu, prostě smutné věděli, konec, přátelé, každá série končí. Jako by vím, co mám dělat, zbyla papíry, ale co mám dělat potom, to bohužel nevím, pánové, takže začínáme první kolo, dnešní videí, hrajeme Sledinu o Mystery s Papírek vzadu. Díky za papírek, pane bože, skoro že to není mu gosmo, to by bylo inačí kafe, pane bože, papírek živý, pojď. Papírek, easy boy, papírek jsem vzal, na 100% máme papírek, pane bože, dneska mi to půjde do komentování, možná ta hra mi půjde, papírek, prosím, ne, u té spíš nikam daleko, někam do papírek, papírek, číslo dvě na panové, easy boy, asi jsem nás jsem mrtvé reálně, já jsem na papírky a jsem nějak jsem takže je tu get, ano, pane bože, to dělat, dáme si exit, dáme si game over a dáme si start, ta prostě tahle série končí, něco mám dělat, takže dívat se mi to líto, ale bude okazat, že série končí, i ta slanina o mystery, dneska končí, papírek, papírek, že by, papír, prosím, tomu se jak tento, papírek, papírek vem, no, papírek, pojď, Papírek číslo jedna, nájskový pocit, prosím tu papírek, tady v lokaci jde kuchyňa, co já vím, prosím. Papírek tu není, to je velké zklamání. Půjdeme asi do další lokace, bože ten papírek tam není, to je velké zklamání, pane bože, prosím. Další lokace, či další papírek, najs nice. papírek, to prosím je. On tu není papírek, dá něco, že on tu není. Zabij mě, no, zabij mě, prosím, zabij mě, kde si mrcho jedna. Zabij mě, pane bože, to oni poschodí, že by je tu, oni poschodí. Víka u sebe, nevím, co vás kroky, já jsem krku, ale v je to dneska nemůžu řešit. Papírek, a reálně jsem mrtvej, cože? Nevím, co mám dělat, mám papírky, to je ten hlavní důvod, prostě točím, ale prostě je to, že ty papírky, když sbíráte, tak jenom přijde na bum, jste mrtvý, reálně, takže je tu další kolo. Naši staré dvě série. Mistr Oslanina, prosím, papírek tu není reálně, tak co mám dělat reálně, když ty papírky nejsou, prosím, tu papírek v kuchyni. On tu není ten papírek, proč tu není ten papírek, každá se mění, každá se nespavnuje, že by papírek, prosím, do toho kací, to je prostě nějaká kancelář, pane bože, nějaký, nějaký kabinet, papírek. Kej pocit, jsem mrtvý, na to mi zabíno, zabí mě prostě, mě to je jenom prostě, konec série prostě se blíží, a dneska prostě točíme poslední díl, na panové, to sice dva série, ale i tak prostě je to se na pár dílů a to bude ti papírek. Papírek, nice, ten papírek, jsem happy, jsem šťastný dneska, tohle točíme, přátelé, to sledy na Mysteries, prostě ruka papírek živý, on tu není reálně, ten papírek, co je tady za krabice, má asi nic. Pane, možná no. zabijím jeno, co mám dělat s tebou, ty jsi prostě mrcha, Tám je zabí, tam je zabíno reálně, Další lokace, tam je zakrát krácen Nechcují, to nechci jít ideálně. lokace, tu nemám rád. Prosím, papírek, jsem mrtvý, no. Prosím, nezabíj mě, slaný, no, mysteries, prosím. Papírek vem. Papírek číslo dvě, zkusím si papírky a pro něj, mu neukončíme, pokud ne, ta nic nestane a panové, mu na další to nebude. Prosím, utéct pryč, si. kysy. Utéct reálně je, jsem. Žejmě nějaký papírek. Papírek číslo trojka, baby. Ano, je to to, by, prosím, že by. Tomky to. Akte, prosím. Tři papírky a jste jak mrtvý a pánové, natáčám přes nějakých 4 minuty a 5 sekund, takže dáme si poslední pár her, to mená, že dáme si poslední dvě Pane bože, nechci ani kleško, jasně, bude battle, pane bože, dáme si ex, získal jsem papírky, reálně, to je prostě novinka, přátelé, získal jsem si papírky, reálně, to je asi nový, přátelé, tak, to je si papírky, je prostě si papírky. Pane Bože, a papírek, že by, pane Bože, tu papírek, konečně, tu papírek, takže dneska mu nadáme ten level, co já vím, prosím, papír Tomky, se jak to z toho, že by jsem dneska pokozil tuhle hru, přátelé, mu to dáme, mu na něco já vím, další lokace, bank, další lokace, či další místnosti, to preskumáme, proč ne, mám času do, já jsem youtuber, zabíjme, no, jsem mrtvý, zabíjme, no, výborně, Dáme si poslední hru sátel, bude to krátké video, tak na 5 až 6 minut sátel to se uvidí, tady natáčám přes 4 minuty. Pane Bože, je to krátké natáčení, dáme si možná na poslední hru, mu na další ruce, já vím, takže OK, takže on získat papírky, to je jasný, chápu správně, takže papírky některé mám, které jsem získal reálně, takže to musíme zjistit, to zkusíme nic ne, tam mi zabíjí, no zabíjí mě. Prostě máme se poslední rozčvěrejka, respektive dáme zístat. takže zkusíme to nějak najít ty papírky a dát tam tuto lokace, nebo ten klučík, prostě ta berná s tím klučíkem. Papírek, že by prosím, papírek pojď, dáte papírek, konky zdakte, papírek prosím. Jest papírek se použije, pane bože, už na to přišel, reálně papírek, že by, On tu není reálně, pane bože, ten papír to nemusí být. Reálně čekám na papírek a nikam nic neděje, takže to zkusíme má to je poskodní papírek, že by, že by něco normálního, něco novýho. Papírek tu je, a panové, nebyl tu reálně, on tu nikdy nebyl ten papírek, ale reálně jsem mu viděl papírka. Pane bože, to je obrázek, ne papír, ale mě je to, vzatelé, no, že mi nějaký kus obrázku, Pane Bože, to je ty části obrázku, jasně budu mrtvej! mě to je jenom sátel, takže to zkusíme v lokace, prosím, že by to něco mělo, třeba nějaký tajný obrázek nebo lever. Obrázek je tady, Vem to je papírek, obrázek, pane Bože, na pánové, jsem říkal, jak to mám do reálně, dáme si start, jo, natáčám si nějaký 6 minut, dáme si opravdu poslední kolo a bohužel ta série dneska končí, takže tu mám poslední díl papírek, nice. To už správně to mám dávat papírky, jo, nebo spíš obrázky, to klůčiky, klůčika nebo klíče, pane bože, je to klíč, prosím, mu teď spíš si, ano. Další lokace, takže jdeme do finále, do poslední dílu naší dlouhé série a pár dílů, prosím, tu ten papírek nebo obrázek, co já vím, prosím, že by. To je pitomost, reálně, to je co mám dělat, reálně, mě fuk zabít a pitomost, panové, jste prostě skvělí, jste prostě si na stále se bavíme o no, to úspěch, samé lajky a samé slenutí, respektive aj keď to nemělo, na to slenutí, je prostě bojí a panové, se prostě vlastně na stále baví a proto dneska to ukončíme, tuhle sérii a proto diváci nechci pár lepší limity, protože to nemám, jak nazbírat ty papírky a ani to nejde, Těžký hardcore, jste prostě u moc to vážím, přátelé, že vás bavíme tvorba a prostě se uvidíme u dalších nových sérií. To prostě nám jde zjist, prostě jste skvělí, je to chápu, a prostě jinak to nic nejde, papírky tu jsou reálně, ale mě to jedno, se je prostě skvělí a panové a protože se uvidíme u dalších sérií, tak zatím, čau čau, boom.